Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera ve Fortuna Rize za Baník Ostrava. Vítám vás z těžkého období, kdy se nám nedaří a tu a tam přijde nějaký lepší zápas, lepší výkon, ale často máme problémy s koncovkou a s tvorbou šancí, s průnikem přes defenzívu soupeře a v lize to jde od 10 k 5, ale Evropská liga je jiná soutěž, doufám, že tam bude motivace hráčů na 200% úrovni a dají do toho všechno, protože je to tady za rohem. Nejprve budeme hrát venku, proti Feyenoordu tedy, Dekuip, slavný stadion, a snad si odvezeme nějaký slušný výsledek do odvety a pokusíme se zajistit si postup do další fáze. Takže uvidíme dámy a pánové, a dívám se, že také ty sociální sítě našeho klubu ve hře atakují hranici 200 tisíc nějakých odběratelů, řekněme 199 183, což je fajn, tak uvidíme, jestli tu 200 rubnem. No a já vás tady všechny ještě jednou vítám, zdravím, díky za pozornost, dejte like, pokud se vám bude video líbit, no a pojďme dále. Další zranění, tak po Mejdrovi tady máme zranění Kandrevy, opět mírné zranění, měl by být brzy zpátky. A máme tady nabídku ze Slovácka, kteří se zajímají o Sikoru. A tady už tu nabídku máme a je to 341 tisíc. Ne. Tady vidíte ještě jednou ty dvojičky pro rekapitulaci první vyřazovací fáze. Náš soupeř tedy Feyenoord. Bylo by to myslím úspěch, kdybychom se přesně dokázali prokousat. Dáme do toho všechno, uvidíme, zdali to vyjde. A pak, ať už chytneme kohokoliv asi, tak by to byl brutální soupeř, ale na to nesmíme hledět, my musíme hledět na to, co je před námi a dostat se přes Feyenoord. Plzeň má Sevillu, takže je tady ještě další český zástupce, ale myslím si, že už nikdo další, alespoň jsem si nevšiml. Tak uvidíme. Jdeme na to. Vítá nás Dekuip. A vyřazovací fáze Evropské ligy. Oba celky připraveny v tunelu, kapitáni vepředu, vedou své spoluhráče dopředu. Dnes proti nám bude stát také slovenský zástupce, určitě netřeba představovat. Na hrotu proti nám nastoupí Boženík a bude nám chtít určitě dělat problémy, ale nebude sám, protože tým Feyenoordu je nabitý hodně solidními borci a za malou chvíli si sestavy ukážeme a představíme. Tam jsme krátce zahledli sektor hostů. Líbí se mi, jak výrazné a velké mají ty jmenovky hráči Feyenoordu. Občas některé týmy mají jakoby na dresech ty jména taková špatně čitelná. Tady je tady nejprve sestava domácích: Boženík, Sinistera, Nelson, Tornstra, Hendrix, Arnsnes, Malasia, Senesi, Trauner, Gertruida a Hanin. Nalevo ještě střídačka, no a my tedy v sestavě Sikora, Rusek, Everton, Daněk, Demirčaka, Zmrzlý, Takáč, Mamana, Douděra, Laštůvka v bráně. Chtěl jsem teď říct nějakou predikci, ale netroufám si tvrdit, netroufám si odhadnout a prostě odvést co nejlepší výkon, odmakat to poctivě a ideálně neprohrát. Senesi rozjíždí zezadu akci, tady Hendrix, Trauner. Senesi a jeho míč, zatím si pokrýváme ty jejich možnosti na přihrávku, Gertruda už to ale vyšle po křídle na Risa Nelsona. Ten dostane zpětný balón a tady bude ale Takáč, který to měl předat Golmanovi a tam jsem také mířil, až teď se to tam dostane tedy. No a my u míče, Boženík napadá a bude chtít dělat Douděrovi problémy a my musíme opět až na Laštyho. Teď je tam úplně volno u Zmrzlého, tam to také dostane. Tady Daněk a rozbíhá se tam Čaka a volné křídlo pravačkou na Evertona míč. A ten to chtěl do 16, ale poslal to příliš za sebe.
Tam Takáč dobře vystoupil, bojuje s Boženíkem a tento zvládl lépe. Teď jsme tam zdvojili toho křídelníka Nelsona, Demir. A krásná přídavka! Tak to byla snad nejhezčí přihrávka sezóny, která se nám povedla. To byl luxus a tohle jsme měli zužitkovat. Dobrý pas, ale pozor, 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 pryč, pryč radši s tím míčem. Rusek přeskočen, přehlavičkovan. A opět to rozjíždí ze zadu. Domácí. Masia. Sinistera. Nebezpečná dvojka na levé straně. Stále Sinistera proniká, zdvojen. Ty vole! Mamanovi míč utíká a raději ho poslal vzduchem pryč. Sikora zkusí tam najít Daňka. A ten v poklidu může předat dozadu. Tak, sklidni to, podržet si ten balón, nehnat se za každou cenu. Dopředu Sikora se zmrzlým a to chce centr. Trauner to zblokoval a měl štěstí, že se to ještě dobře odrazilo. A mohl ten míč udržet. Tady Nelson volný, zmrzlý se s ním vrací, potřebuje šaku. Dobrá přihrávka, Mamana překonán, Sinistera. Kdyby přihrál trošku dříve, tak jsme v průseru. Ty vole, a ještě v něm stále můžeme být. Dobře Nelson, ale ještě lépe šaka. Sikora, podržel si to dobře, Rusek, ale utekl mu míč do prčic. Nedokázal se tam natáhnout, aby si ho zbrzdil a podržel a zpracoval. Teď se nemůžu přepnout na toho defenzivního záložníka do prtele, ale zmrzlí to. Naštěstí. Tady vidíme střed zmrzlého s Nelsonem. To vypadalo, že se snad ani nedotkli. Ale jakoby... Faul tam asi byl, i když to ta hra nezobrazila úplně nejideálněji. Nebezpečný míč a bude z toho rohový kop. Zatím hrajeme slušně. Bacha. Mamana dobře, využil své centimetry, ještě Everton tam zabojuje s Gertruidou, ale ten i přesto, že padl, tak předal míč, kde bylo potřeba. Teď pozor, Everton tam musí pomoct. Tak jsme teďka otevřeli vrata. A zachraňoval Laštůvka. Další rohový kop, teď se dostáváme pod tlak, bohužel. Dlouhý náběh z kraje 16 se těžko bude pokrývat. Boženík hlavičkuje, ale nebude to nebezpečné naštěstí. Bylo to z dálky a šlo to příliš vysoko, takže míč pro Laštůvku a... Tentokrát to napnu pořádně, protože většinou to neletí tak daleko, jak bych si představoval. Ty odkopy od golmana. Cenesty. Oh, škoda, málem to Everton dostal. Sinistera bude chtít proniknout. A dobře, spolupracují výborně. A Mamana zblokoval. Tak po prvních 15 minutách, kdy jsme hráli slušně. To je teď taková horší 10-minutovka, kde nedokážeme zatím vzdorovat soupeři. Pozor tam teď na tu hromadu hráčů. Nelson tam posílá centr, Mamana posílá míč do bezpečí. Ještě Demir o pár metrů nás zachránil a získal nám pár vteřin. Ale další výpad, Nelson a Daněk skvěle teďka pomohl defenzivě. A dobře si tam také posouvá zmrzlý. Stále zmrzlý. Nevím, co teď Rusek dělal, co očekal, jakože asi nastane. Mamana tady přesprintován Sinisterou. Ten si to stopl, ale ještě dostane míč zpět určitě a Mamana dobře blokuje. A opět jenom míč pro soupeře. Sinistera za 16, sklepne si to, bude pálit, ne, předává. Mamana opět dobře.
A Demir pomalý. Prohrál v tom souboji. Dostal se k tomu míči jako druhý a teďka, i když jsem držel správné tlačítko, tak Demir nechtěl jít po tom míči a tohle je obrovská šance, která nekončí gólem Boženík. A jeho další gólovka. Tentokrát už mnohem jasnější pozice a poradil si s tím lépe než tou hlavičkou těsně vedle. No, nesmíme dostat gól do konce poločasu. Podívejte se na ten jejich pressing, tady není kde rozehrát nakrátko. Rusek v souboji. Hendrix. Tunstra. A opět. Ty vole, pozor na to teď. Douděra, Musel. Bude to žlutá karta pravděpodobně. Je to tak, bohužel. Tohle byl jasný faul. Potřeboval jsem ho prostě nějak zastavit. Viděl jsem, že čistě ho už nezastavím. Na to nebyla šance. A tohle je dobrý míč na Sinisteru a ten málem neskutečným způsobem dopravil míč do sítě. Tady ještě jednou ta jeho šance a krásně se tam uvolnil v pravý čas. Tady Sikora. Rusek. Dobře! Demir 2 metry před bránou. A ještě to kopne vedle. To byla teč možná, to byla teč. Tak ne. Dobře. A Hanin vyhání své hráče, se spoluhráče dopředu, Takáč versus Boženík. Ani jeden, ani druhý, prošlo to tam. Je tady Daněk, má prostor a ukazuje se tam Sikora, dostane tam balón, ale zpracování špatné. Rusek si tam nezabíhá, mě ani nenapadlo, že si nebude zabíhat. Takže jsem se toho vůbec nevšiml a už jsem tam mačkal přihrávku. Tunstra. Tak zase, my jsme je trošku dokázali zatáhnout. No už pískej konec poločasu, potřebujeme už konec poločasu. Zatím dobrá práce a nadějný výsledek. A pozor, ještě Nelsonův výpad, zastaven Daňkem a rozhodčí to ukončí. Už jsem myslel, že jim dá ještě out a další šanci. 0-0, dámy a pánové. Zatím to vypadá nadějně. Mají pochopitelně lepší držení míče, více střel. Ale my zatím bráníme docela úspěšně. Tak co nám přinese druhá půle? Jsme u míče. Konkrétně Douděra, rychle na Demira, ten okamžitě na Evertona. Dobrá práce v úvodu, dobře si tam Douděra běžel a stihne centrovat, ale Hanin tam byl jako první a teď musíme rychle upalovat zpátky. Ne, tak Hanin si počká, nebude spěchat. Boženík versus Šaka, ten je často v souboji s našimi hráči, tentokrát opět úspěšnější slovenský borec. Dostává tam dobrou přihrávku, vrací zpět Nelsonovi. Dobrá souhra, centr Mamana versus Boženík. Proč naši hráči nechodí do těch hlavičkových soubojů nějak rozuměji? Člověk to může mačkat a oni stejně vyskočí později než soupeř a méně než soupeř, bez hledu na to, jak dobré mají hlavičkování, nebo výšku, nebo výskok. Hendrix. Tunstra. U Hendrix se nesí. A Malacia to potahá na Sinisteru. Ten se přes kličku snaží prodrat kupředu. Bude to centr, znovu Boženík. Teď ale nepříjemně odražený balon na... To jsem čekal, že bude střílet. Naštěstí Laštůvka také. A téhle střele zabránil. Respektive zabránil tomu, aby skončila v síti. Střele jsme zabránit nedokázali. Opět ten jejich náběh až úplně z kraje 16 a nakonec ale Gertruda výborně a bude to vlastní gol, nebude to vlastní gol, už jsem se lekl. V klidu, v klidu, v klidu, v klidu. Tyhle prš! Ta hra to kopla za mě, asi už byl jako limit a dlouho jsem to držel a z toho by mohl být
Neskutečný protiútok, je to tak? Nelson se dostává na obrovské šance, nestihl to sklepnout na spoluhráče. Já jsem držel kříže jako přihrávku vzduchem rukou na toho krajního hráče, ale mezi tím to Lastůvka odkopl sám. A opět prohraný hlavičkový souboj a opět z toho bude velká šance, Boženík. Tak to už si ale ze mě děláte prdel. A to je gól. No, udělal to dobře, no, byl to faul, byl tam šlapák. Tunstra pálí, zeď vyskakuje a stal se zázrak. Nedostal jsem gól z přímáku. Někdo to tam dostal do květáku pěkně. Nevím, kdo to byl, ale musí se rychle zpamatovat na bližší tyči. Hendrix, je to gól. Ty standardky prostě. Tak jsme se drželi 57 minut. Teď už prostě musíme jednoznačně zabránit dalším gólům. Prohrát 1-0 by ještě nebylo do odvety to nejhorší. Ale cokoliv víš, už bude průser a tady už tradičně dostanete gól a vaši hráči přestanou hrát a nedá se přihrávat, střílet, nic. Míč, který by normálně hráč přihrál, teď přihrál jako prase. Hlavně se potřebujeme uklidnit. Pojďme dopředu. Nevzdávejme to ještě. Everton. Bude tam jít do děru, který se tam nakonec dostane. By mohl mít dost času na centr, je tam Růsek a ten umí hlavičkovat. Ještě Daněk Demir musí vrátit zpátky, nemohl střílet. Míč na Douděru, ten zkusí hnedka z první na Evertonu, ale ten bohužel nečekal, že to jeho spoluhráč udělá. Tady Daněk se málem dostal v dobré pozici k míči a na dvakrát tady teďka, ale bude z toho pouze out. Budeme tady mít asi střídání, předpokládám. Ne? Tak, zatím nikdo. Trauner. Úplně volný Nelson. Pozor na ten míč. Boženík samozřejmě vyhraje. Dobře jsme ho zdvojili. A tady jsme si zase nepochopili, kdo kam má jít. Teď tady propadli všichni naši hráči. Tak jestli tohle nebyl faul, tak už nevím. Tyhle, teď jsem to pohnojil a to bude druhý gol. Já jsem to tušil. Já jsem to věděl! Boženík 2-0. A já si rozhodnu to. Posledních 20 minut do konce. Tak to dlouho vypadalo nadějně. Teď ještě Demir tam zkusí protáhnout, ale není šance. Everton, máme tam dost hráčů ve vápně, ale bude to zblokované jak jinak. Do 16 se míč nedostane, máme rohový kop, pojďme střídat. Střídáme. Vlevo byste měli vidět, kdo naskočí do akce na poslední minuty zápasu. A opět naprosto bez problému, soupeři vyhrávají v hlavičkovém souboji, tady dobře Šaka. Hledá tam své spoluhráče ve vápně, před vápnem nenajde. Sinistera může proniknout po křídle. Neoberete ho fyzicky o míč. Jakýkoliv osobní souboj, vždycky soupeři ustojí. Puch. Zachránil protiútok soupeře, ale my se k míči nedostaneme. Sinistera, Tunstra. Hajkovi to tam proletlo kolem ksichtu.
Ještě Boženík a Zmrzlý se zastavil na poslední chvíli před Nelsonem. Se štěstím se to tam nějak odrazilo. Nechápu, co to zase mělo znamenat a co mělo znamenat tohle, už vůbec nechápu. No a PSV, teda Feyenoord, už si s náma jenom hraje. To je prostě směšné, to je prostě směšné to, jak si ten soupeř dokáže udržet ten míč a nemáte šanci mu ho nějak sebrat. Zmrzlý. Ty vole, neprojde to tam nikdy nijak. Nikdy nijak. 10 minut do konce. Zase nás tam je 10, ale nic z toho. Demir, ne, prostě ne, ne a ne a ne. Demir nevzdává to. I to čerství, ale všude jenom hráči v červených dresech. I to na douděru, ale Malacia teďka nabral sprint. Další střídání soupeře, poslední minutky zápasu. Hájek. I to musí zkusit z první, protože jinak nemůžete vystřelit. Jakékoliv snažení o zpracování míče znamená vaši ztrátu. Takže by z toho měl být aspoň rohový kop. Poslední šance, ale z rohu jsme snad gol nedali nikdy v životě. A nepodaří se to ještě nyní. Zmrzlý tam zkusí ještě napnout ten balon. A odrazí se to přímo k hráči soupeře, jak jinak. Zmrzlý se ještě vrací s Boženíkem. Bude z toho protiútok. A se tam Mamana zastavil. Z nepochopitelného důvodu se tam zase zastavil. A je, není to třetí gol. 90. minuta. Poslední vteřinky zápasu. Hendrix nahraje Basimu. Tady i to. Máme tam dost hráčů, ale nikdo nemá zájem o snížení na 2-1. Všichni tam běželi pšnečím tempem. Hájek, i to, Basi! Nevystřelíte. Ne, nevystřelíte. Demir to ještě stihne. Pošle tam centr. Ale mě by zajímaly nějaké statistiky vyhraných hlavičkových soubojů v každém zápase. Protože to je prostě směšné. A ještě míč pro nás? OK. Tak tam vůbec nevím, co se stalo. Šlapáček, šlapáček, v závěru ještě. A Šaka to tam trefí do rušku. Jako ďábel. Do zdi. A bohužel prohráváme. 60 minut jsme dokázali vzdorovat silnějšímu týmu. Potom jsme se rozpadli 2-0 a situace pro odvetu je hodně špatná. Tady statistiky, takže asi zasloužené vítězství. Doufal jsem, že ale dokážeme venku zahrát trošku lepší výsledek. Výkon nebyl 60 minut špatný, ale pak se to úplně totálně sesypalo. Bohužel hráčem zápasu Boženík. Tady ostatní výsledky, pokud vás něco zajímá, tak si to stopněte. Jich tady obrovská hromada, podíváme se na Plzeň, jestli ji najdu. Ta porazila dokonce Sevillu, tak 11 milionů nabídka na Fellainiho mladého. To je příliš nízké. Pojďme zkusit to trošičku zvednout a nějakou tu opci 5% nebo ten příští prodej. Uvidíme, co nám na to řeknou. No a zápas s Opavou slezské derby končí těsným vítězstvím 1-0. A bohužel vítězí i Slavia a Sparta, takže na čele se vůbec nic nemění, náskok zůstává obrovský. Uzdravil se nám Kandreva a Bunan se nám tady vrátil s vylepšenou nabídkou proti té jejich původní. Není to to, co jsme si my představovali a co jsme chtěli, ale je tam ten 5% zisk z příštího prodeje plus 13 milionů solidních a přijmeme tuto nabídku. No a další z vašich tipů je opět golman, tentokrát borec působící v tureckém Ankaragici, 25letý golman Letáček 73,
overall 326 tisíc jeho hodnota a zde jeho golmanské vlastnosti, velice solidních 84. Na 25 let reflexy trošku slabší, jinak to je slušné, 188 cm. No a dnešní druhý a poslední typ je Ramazani, levé křídlo, hrající tedy v Almérii ve Španělsku, belgický borec, 22 let a zde jeho šílená rychlost, dobrá rovnováha, zároveň zrychlení na vysoké úrovni. Nevypadá to úplně zle i technicky, i když porovnání s tou rychlostí to vše svítí červeně, ale nevypadá vůbec zle. 167 cm, 62 kg, takže takový trošku menší hráč a 9 milionů jeho tržní hodnota a díky vám za tipy. Tak je to tady. Odveta proti Feyenoordu. Naše vyhlídky na postup nejsou, kdo ví, jak velké. Naděje ale umírá poslední, jak se říká, takže musíme se tohoto držet a doufat, že to zvládneme. Pokud by se nám třeba podařilo v prvním poločase dát nějak první gól, tak kdo ví, ještě to může dopadnout jakkoliv, ale samozřejmě výsledek 2-0 z prvního zápasu nám příliš nehraje do karet. Tady opět pohled na nizozemský tým z Rotterdamu. Slavný Feyenoord. A v tomto složení naši borci Růsek, Everton, Daněk Buchta, Kalvach, Jurásek, Mamana, Takáč, Douděra, Lašťůvka v bráně, střídačka nalevo. No a co soupeř? Uvidíme tam nějaké změny v sestavě. Boženík nahrutou, Sinistera, Nelson, Tunstra, Hendrix, Kökçü, Malacia, Seneši, Trauner, Gertruida, Pidlou. Takže je tam přece jenom jedna změna, myslím, že Kökçü nehrál v tom prvním zápase v základní sestavě, mám pocit. Tak uvidíme. Potřebujeme 100% výkon od všech, pokud máme takovýto tým porazit a ještě se chvíli radovat z Evropské ligy. Už účast v evropských pohárech je samozřejmě úspěch, ale znáte to, člověk nikdy nemá dost. Everton nachází Douděru. Ten se tam zkusí protáhnout, moc hráčů tam mu nejde pomoci a Malacia výborně čistě si poradil s Douděrou, ale ten nám vybojoval alespoň tady autové vhazování. Bude tam mít Daňka. To jsem nechtěl úplně. Dobrá patička. Se aktivní Douděra, Tunstra opět neskutečný čistý zákrok. A vypadá to snad na zranění, ne, je to dobrý. Daněk a jeho balón do 16, rohový kop. A to je přesně to. V prvním zápase se stalo, myslím, úplně to stejné. A já jsem nechtěl s Juráskem do toho míče z voleje kopnout, protože se mi zdálo, že to letí příliš vysoko a že to netrefí dobře. Tak jsem si říkal, tyva, musím to risknout. A letělo to brutálně. A tady bohužel Douděrova chyba. A protiútok soupeře, který vypadá velice nadějně pro ně, ale dobrá práce Takáče nás zachránila. Douděra, Buchta zkusí najít Ruska. Ještě Everton tam napadá Malasiu, Hendrix. Pojďme aktivně do nich. Tam bude Nelson jako první, výborně sklepl z voleje patičkou za sebe. Boženík perfektně na Sinisteru. Teď tam mají dost hráčů. Ještě oblouček, Takáč to tam nějak zachránil. A Feyenoord se opět rozjel. A teď nás melou. Takáč čistí, ale jako naschvál přímo tyhle soupeři do šance. Prostě by člověk žasl nad tím. Dobrá práce, tuším. Ty vole. To je prostě tým nad naše síly, to snad není možné. No tak, pojďme. Ty vole, co to je? To samo přihrává schválně ty vole soupeři, já už nevím. Jsem to jenom tak lehce stiskl a to nabombilo úplně naplno a ještě soupeři přímo. Buchta, teď si tam Růsek. Vypadalo to, že dělá pohyb a bude si chtít zabíhat, ale vysral se na to. Takže nic. Tady dobře, ale Kalvach.
Daněk, Rusek a volné křídlo. Tam je Everton. Nespracoval to úplně ideálně, ale... Tahán za dres prostě na dvakrát. Seškubnut úplně, dostal se ještě do zakončení, ale... A je to zákrok golmana, takže to bude rohový kop. Myslím, že to před čarou ještě trefil, tečoval. Pojďme to tam dloubnout. Přes Nelsna do toho Chumlu. Znovu tam je Jurásek připravený. A Jurásek předává míč soupeři. Nedokázal jsem ho stopnout, když jsem ho brzdil. A opět golman tlačí své spoluhráče dopředu. A tady smolný odraz. Odrazilo se to nepříjemně. Jurásek teď dobře. Daněk do běhu Kalvachovi. A pojďme, tam je prostor na Buchtiče. A znovu na Evertona, ale takovéhle přihrávky stupidní nás nikam neposunou. Měli bychom se poučit od našeho soupeře a jejich perfektní práce s míčem. Jejich neskutečně přesné přihrávky. A pozor, ty vole, co to bylo? Náš hráč má míč a najednou ho má soupeř. Daněk. Kalvach v háji. Daněk. A okamžitě na něm 150 hráčů soupeře. Nikde nikdo od nás. Centr. Ty vole. Everton to tam zkusil, no. Ty vole, kam běží Doudira? Tak to je mazec. Tak to jsem nečekal. Myslel, že jdem po míči a šli jsme úplně mimo někde. Ty vole. A to už je fakt taky šílené, jak se to pokaždé odrazí nějak smolně přímo k hráčům Feyenoordu. Ti prostě nemusí vůbec hrát a... Ten míč jim pomáhá. Teď ale výborně Kalvach. Skvělá práce od něj, ale... Everton pod sebe, Daněk. Ještě Buchta si tam zabíhal teďka. Proč se zase ale vrací útočník? Proč se pořád vrací jak dement? Nakopnete Turnstru a on to stejně nějak si sklepne pro sebe. Běžte po něm. A... Bacha na offside. Ty vole, všechno zblokované, střely, centry, všechno. Čas běží, bohužel, z rohu to nemá smysl asi ani zkoušet. To už můžeme rovnou ten míč odevzdat, ještě Jurásek, aby... Ne, ještě z toho bude protiútok, no samozřejmě. Bože, nikdo udrží, tady Sinistera. Gertruida a míč na střed. Tady volný Boženík. A se nikdo z našich hráčů nereaguje. Vrásek musí golmanovi a skvěle to vyřešili teďka kluci aspoň. A teď Doudira. Stále je to ještě otevřené. Ještě nemusíme vzdávat úplně ty své naděje. Já už prostě musel jsem vystřelit, protože přihrávky nás nikam nedostanou. Tam se nedá přihrávat Doudira. A Rusek zahazuje 100% gólovku sám před gólmanem a hlavičkou míjí, bohužel. Nebyl by to žádný offside. Tohle se musí proměňovat. Centr nebyl špatný. Posledních pár minut do konce poločasu. Sinistera na Juráska. Pojď. Stále Jurásek. Má tam Ruska. Ty vole! Milimetr chyběl. To si ze mě děláte prdel. Kopl do toho na čáře a stejně to ochlup uteklo. Už by to tam sklepával do 16 na volného hráče. Jedna minuta se bude nastavovat. To je akorát ještě na jednu akci soupeře. Tady
Ty vole. Co to zase bylo? Za hovadinu. To je prostě... V klíčovém momentu, kdy už byste se mohli pokusit o střelu, tak váš hráč, ty vole, já nevím, jestli zakopl o ten míč, nebo... Co to mělo znamenat, že se prostě zase skoro zastavil a nechal tomu obránci čas, aby ho obralo míč. Máme převahu, ale potřebujeme dát dva góly a k tomu zatím nemáme blízko, je tady druhý poločas. Musíme na to vletět, co nejrychleji potřebujeme dát první gól, jestli máme mít nějakou naději. Faul. Ležel tam náš hráč, ale nepíská se. Teďka se také nepíská. Po tomto zákroku našich borců. Hendricks, výborně. Odkop golmana a nebude... Nebude přesný, bylo to za čarou. Ale to bylo jak na prase. Běžte po nich. Pozor. Ale vypadá špatně. Pryč s tím balonem. Dobře. A dopředu všichni. Ty vole, proč? Tam si zabíhal Daněk sám na branku a... Ty vole, ono to přihraje frajerovi tady úplně přímo před nos. Aby člověk vraždil. Tohle byla naše gólovka a místo toho my tady se ještě budeme strachovat o gól. Everton, zase si tam zabíhá Daněk, zkusme ho tam poslat. Tentokrát to tam šlo, ale zase nemáte šanci ve fyzickém souboji. Mně už docházejí slova opravdu. Co to zase Rusek udělal? Douděra zkusí na buchtu. Ty vole, dobře jsme vstoupili do toho poločasu, ale dva góly, to prostě... No ale... Bylo to tam! Ne. Ty vole! Ještě to bylo stejně offside, to bylo jasné. Rusek versus Nelson a... Bohužel Rusek s tím nic neudělá. Sinistera tady pronikne. A Takáč tuhle situaci řeší. Kalvach stihne to tam dloubnout buchtově a ten vlastně si zpracovává míč jak prase. Douděra vybojuje. A přihrávám na opačné křídlo, míč zas letí úplně nesmyslně. Já už jsem úplně bezradný. Everton nabuch. Co to byla za přihrávka? Senesi. Malacia. Sinistera. Douděra to stihne ještě. Mamana se otočí opačným směrem místo, aby... proti útočníkovi, tak se mu otočí do ksichtu. Tady ostrý faul, to by měla být výhoda pro nás. Ne, rozhodčí to ani nebere jako faul. Everton. A ještě to tam propadne, ne? 20 minut do konce na dva góly. Pojďme střídat. Ještě žlutá karta, takže i když rozhodčí neukazoval výhodu a měl ruce dole, tak o faulu věděl, takže pojďme střídat. Tak dámy a pánové, totálně to přeskupíme, stáhneme to na tři obránce, všechno vrhneme dopředu, bude tam druhý útočník ještě to podporovat, akorát trošku ta křídla do stran lehce. A to je asi vše, co s tím můžeme udělat. Maximální útok, 20 minut do konce. A střídání proběhlo.
Nelson také střídal Everton na Hájka. Tady Kandreva, ten zkouší rychle najít Basiho. Tady bude Everton v obklíčení, projde to tam k Puchovi, až ten nemá jak, zkusí ale chytře na Evertona. Ale tam jsou jenom hráči v černém. Další rohový kop, Puch a jeho balón, tam je Rusek a ještě Kandreva, tam bojuje Everton. Kalvach, zkus to tam zabít, kdyby to někdo tečoval aspoň nebo něco, ale to se nám nepoštěstí. Všichni do útoku, všichni do útoku. Jan Bak z čerství krásně nachází Tyla, ten střílí z dálky a Laštůvka pouze vyráží. Myslím, že to bylo z takové dálky, že se to dalo chytit lépe. Teď tady ještě dobře Desers, ale Kalva ho odbodyčekoval hokejově. Je tam je na středu do zráčů, musíme... Ano, je tam na středu do zráčů, ale přijde ta přihrávka samozřejmě zase stoperovi. Tak jako vždy. Jaký faul! Jaký faul, ty vole. Turnstra, 10 minut do konce. Dobře, Kalvach. Ještě Basi, tahán za dres, faulován. To je taková sračka. Až to možné není. Až potom ten skluz rozhodčí zapískal, rozhodčí mají na párku, prostě to, že vašeho hráče stáhnou za dres, to vůbec neřeší. Dobře. A někdo si tam zkuste na střelu se postavit. Ty vole. Golman to nahraje přímo na Basiho a tomu to asi proletělo tělem nebo co. Jan Bakš tady zase tělem úplně v pohodě si vymazlí naše hráče. Kalvach vybojuje, nevybojuje. Mamana. Hájek tam stojí a čumí a narazí do hráče soupeře. Basi. Tak tohle nestihne golman, ale stihl dobře, akorát na Kopelhajka. Ještě turn strále, těm už o nic nejde. Utkání je rozhodnuto. Nejenom utkání, ale... celý dvojzápas. Rozhodnuto je o postupu. A je to Feyenoord, který postupuje. Nedá se to, prostě se to nedá. Prostě se to nedá, bojovali jsme, co to šlo. Dokázali jsme s Feyenoordem vybojovat alespoň remízu. Ale je to samozřejmě konečná po porážce v prvním zápase. Tady finální statistiky, více střel, lepší držení míče, takže opravdu jsme doma předvedli trošku lepší výkon. Bojovný výkon, ale víceméně jsme nic nebezpečného nepředvedli. A tak končí naše pouť Evropou. Bohužel končí nezdarem. Tady vidíme ještě ostatní týmy a jejich dvojzápasy, můžete si to stopnout. Ta Plzeň postupuje, protože první zápas vyhráli 2-0 a druhý prohráli 1-0, takže Plzeň postupuje, porazila Sevillu, tak to je masakr. Tak to bychom měli, dámy a pánové, já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost a příště na viděnou, naslyšenou.